Tak, zpátky u Forda. Dělám test přepadů po opravě stříkovače čtvrtého. Už se to zdá být lepší, takže si počkáme na výsledek a pak uvidíme. A hlavně, jak se chová motor. Motor se nekryje zatím, uvidíme. A vypadá to dobře. Skutečně ten čtvrtý už je na tom mnohem lépe. Tak, mnohem lepší výsledek, sice mezi tím prvním a tím čtvrtým jako rozdíl je, ale je rozhodně menší. Tak motor se nám stále chvěje, takže oprava vstřikovače sice pomohla v tom, že už tolik neutíká, ale pořád se nám to projevuje. Se nám to trošku bohřálo a je to vidět krásně tady. Jo. Tak. Dobrý. Takže máme tady krásnou závadu. Dáme to na první. Budeme měřit proud. Akorát to otočíme. Tak, a tady se nám ukazuje krásný pilotní střih, hlavní střih. Takže to je první střikovač. Pokud bych chtěl ten druhý drát, tak budu muset ještě to tady otočit, protože ostroskop potřebuje jenom jeden směr. A tady to je taky krásný vidět. V pohodě, takže první je OK. Tak, druhý střih. Taky OK. Je na něm trošičku vidět větší, jako delší doba střiku trošičku, ale je tam pilotní a hlavní střik. Podíváme se ještě na druhou stranu, kvůli případným zkratům. Tak je dobrý. Jo? Tak, teďka to bude horší, přátelé, já už to mám předměřený, jsem to nestihnul v reálném čase. Takže, teď tam dám tyhle ty. Tak. A tady mám dva střiky, ale pozor, tady už je úplně minimální. Ten hlavní střik je skoro stejně dlouhý jako ten pilotní. Jo, že tady není vůbec ta regulace doby střiků. Dáme ještě druhou stranu. Jo, a tady občas jenom jeden střik. Pilotní zmizí. Tak. A poslední, čtvrtý. Takže občas nám tady taky zmizí pilotní střik. Což není dobře. A ještě druhej. Taky nám tady mizí úplně pilotní střik. Takže tady bude mít problém buď jednotka nebo elektrika toho střiku. Takže prověřím elektriku střiku ohmicky a uvidíme. Takže ještě jednou uděláme test proudového okruhu střikovače. Tak čtvrtý střik napojený a ukazuje dva pilotní střiky.
Pilotní. Jeden pilotní, jeden hlavní. Tak, jeden pilotní, jeden hlavní. Tak, teď to přehodím. A třetí, a tam je jenom jeden impuls. Jo, za to musí nést zodpovědnost řídící jednotka, nikoliv střikovač. Za to nemůže. Tak, přijme ještě druhý. Ten je dobrý. V pohodě. Tak a dáme ještě první. A ten je taky v pohodě. A dáme zpátky ten třetí. Ještě pro radost. A jeden. A když ten třetí odpojím, aby jsme to viděli, jak se to houpe. Jo, je to stejný rytmus. Takže to ovládání třetího střiku. Takže, přátelé, závada, jo, je tam jasná. A teďka se musí pátat potom, jestli je to jednotkou, nebo jestli je to v kabeláži, nebo jestli je to ve střiku. Střiky byly dělaný, byly na stolici, dokonce ten třetí vyšel dobře. Tady mě říkali teďka, snímač kliky dokonce zkoušel měnit, takže ten měl být taky v pořádku. Zůstává tady kabeláž a řídící jednotka. Kabeláž je téměř vyloučená, ale ještě ji radši proměřím pro jistotu, ale je to s ohřátím. S ohřátím řídící jednotky, s ohřátím motorů se to projevuje víc. To znamená, že tam bude problém v té jednotce. Takže ještě udělám pár rychlých měření a je to na tu jednotku. Nestojí tolik starší, aby se tam vyzkoušela dát, jo. Je to to nejmenší. Je na to silný podezření. Takže ještě prověřím na pěťově, jak se to chová, jestli tam neuvidím nějaké zvláštní křivky, které by mohly pocházet z řídící jednotky, jako třeba napájení těch střikovačů. Podíváme se ještě na to. Tak teď jde motor dobře, tak toho využiju. Mám napojený ten třetí, problematický. Ale protože teďka jde motor dobře, tak to i slyším, vidím a právě vidím to i na osciloskopu, krásný dva impulzy, takže pilotní a hlavní. A tady je ovládání řídící jednotky, tohle je napájení a tohle je spínání na kostru. Přidám plyn, pustím a mělo by se to rozhoupat a mělo by to začít dělat problémy. Tak jdeme na to. Tak, akcelerace. No už nám to krásně houpe. A tady nám vynechává úplně ten vstřik. Takže tady je jenom jeden impuls. No tohle těžko bude dělat vstřikovač, tohle těžko bude dělat snímač otáček, tohle těžko bude dělat kabeláž. Tohle bude dělat řídící jednotka. Jinak to není možný. Jo, zkusím zase vypnout, nastartovat, co to udělá. Vypnu, nastartuju. Tak, už nám zase jednotka je pěkně poslušná, takže motor se zase nechvěje. A zase tam jsou dva impulzy. Můžeme si změřit dobu střiku, elektrickou dobu střiku, ale je tady jasně vidět, že se to prostě, že tam bude jenom jeden impuls. Vypadá to na ten pilotní, uvidíme. Takže zkusíme teďka zase akceleraci, aby jsme donutili. Zvláštní je, že to je vždycky po té akceleraci. Jo, jako když jednotka natáhne dobu střiku, to znamená, když se bude snažit prodloužit. Tak, a je to tady, jo, houpe to a dělá to tohle. Tak přátelé, je to vlastně oprava, je to vlastně reklamace, jo, je to tak. Měl jsem použít osciloskop, ale nejprve jsem mohl použít logiku a to je tato. Frekvence střikování, ťuk, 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 jo, odpojím. Teď a frekvence je stejná.
Tohle mělo být na začátku, jako první. Pak. Přátelé, to je mazec, co? Takže jsem napravil trošku reputaci, ale je to vlastně velká chyba, co se udělala. Proto měřím teďka zdarma, protože chci vidět ten výsledek. Takže je strašně důležitý si udělat revizi, revidovat si ten svůj postup, abych věděl příště co. A já si to napíšu. Já si to napíšu ručně na papír, chyby, odbočky a tak dále, ty křižovatky, kde jsem špatně odbočil. Analyzuju si to a výsledek se musí dostavit v nějakým příštím podobným případu, kdy bude vynechávat válec. Takže ještě zpátky, kdyby jsem použil třeba i o trošku složitější než to odpojování válců ručního metodu analýzy účinnosti, tak bych to vlastně viděl taky, jo? Ale hledat signál snímače otáček, jednotka tady v podběhu, už ta, samozřejmě už to tam je připravený, jo? Ale bylo by to složitější, to odpojení je docela jako rychlý. Protože když jsme v nouzi a třeba nevíme kudy kam a na někoho se obrátím, tak většinou narážím na to, že každý je hrozně chytrej, když to tak řeknu. Ale nasází spousta mouder a jde od toho jakoby. A pryč a už to. A většinou každý řekne ještě něco jiného. A pak v tom jeden začne plavat. Jeden řekne typ, druhý řekne typ, třetí řekne typ. A všichni jsou si tím prakticky jistý. Jasně. A ještě se u toho tváří, jakože už toho viděli moc a vědí všechno. Ale když se pak na to náhodou přijde, tak ten jeden z těch 10, který řekl ten typ správně, takže vidíš, já ti to říkal, já to viděl v začátku. Ne, že se mi líbí, že jste se k tomu postavil čelem a když jste viděl teda, že to není tady tím, no tak jdete a dotahujete tu věc do konce a za to jsem vděčný. Ještě teda musím říct, že ten člověk, který mi dělal ty vstřiky, tak když jsem tam přijel s tím čtvrtým vstřikem a nastiňoval jsem mu vlastně, o co jde, tak mi vlastně rovnou řekl, že to určitě není tím. Že si tím je jistý, ale přesto všechno mi vyhověl a ještě ten střih udělal všechno, co mohl. I když mi rovnou řekl, že to tím určitě není. Ale bylo vidět, že tam mý teče, jo? Ještě co bylo super, čeho si u něj taky vážím, že mi nabídnul, že když tam ten střih dáme a budeme tam, kde jsme byli, tak mě nabídnul, ať s tím autem přijedu a že se na to podívá, což je zase super. To jo, a to jo, já si to hrozně to vážím. To jo. A vlastně já mám takový pocit, že jste říkal něco o řídící jednosti, že on říkal. Já furt to mám nějak v sobě, že jste nějak zmiňoval, že má nějakou zkušenost, že by to mohlo být v jednosti. Říkal jako, taky, no. No. Ale na druhou stranu nás taky naváděl na jiné věci, jako třeba na různý čidla a tak, ale to nikdo nemůže vědět, když to nevidí. Přesně, to byly jenom takový typy, co by... Typy, ale nemachroval, jakoby, že by řekl, jasný, tohle, tamto, jako většina jako chytráků. No, já prostě když tomu, protože já to nedělám rukama, tak řeknu rovnou, hele, nerozumím tomu, poraď. Nejsem tady proto, abych házel moudra, ale prostě jenom to potřebuji vyřešit. Já jsem si zpětně teďka vlastně uvědomil, že kdybych tomu přišel hnedka na začátku a teď jsem slyšel, a to já jsem tam říkal, že to je v rytmu jednoho válce, tak jsem si říkal, hele, ale že ta změna je tak ostrá, jakož vynechává válec, a to jsem si splet, myslel jsem si, že v railu ten tlak kles, jako to. Tak kdybych už na začátku udělal ten třetí tak a tak a ověřil se to s těma ostatníma, tak bych zjistil, hele, třetí má problém. Samozřejmě nevěděl jsem, že to je v jednostce, nebo ve střiku, nebo v kompresi, ale mohl jsem to postupně vylučovat, jo, změřit si kompresi, jo, změřit si třeba ohmicky a tohleto, a pak by přišel na řadu stroskop a měl bych to třeba, nevím, za hodinku, za dvě, jo, ani bychom třeba nemuseli měřit ty přepady. Ale prostě někde se musel píchnout do živýho, někde se muselo měřit, no, a zrovna to ostřel ten čtvrtej střik, který jako dost tek. Jo, ale teď už teče méně teda, jo, asi o půlku než předtím, ale prostě alfa omega, ale to, že chybu uděláme každý, to je nevyhnutelný. Dokonce se tím člověk učí, že jo, jinak to nejde. Říkám, že vždycky nejdůležitější je to, jak se k tomu potom člověk postaví. No, jasně. A od toho se jde odrazit. Já se obávám, že já jsem měl takový jako trošku strach, jsem říkal, ty se toho tím nebude. Já budu nervózní a ta nervozita mě zablokuje normální myšlení. Ale pak jsem se tady sklidnil, trošku jsem se jako, nechci jít pomodlit, ale prostě jsem si tak klid, jako klidu, máš vybavení prvotřídní, jo, máš tady osciloskop, jo, vlastně nově koupený,
No a nakonec... Zázemí tady u nás. Zázemí, taky. Prostě úplně vynikající. Jako. Akorát si musíme domluvit, kdy si to jednočku vezmu. Já si zatím nafotím, zjistím, kolik stojí a tak dále. A potom domluvit nějaký termín, abych buď si vzal všechno sem a tady ji naklonoval, anebo si ji vzal sebou domů. Možná bych to zvládnul i tady, kdybych vzal celý nádobíčko a tady si ji naklonoval a šuplnul ji tam. Takže tam. Takže start. Tak momentálně už i po startu to chvíličku blbne. Přidám plyn. A teď pouštím plyn a už je tam jenom ten jeden. Tam zmizí hlavní dávka. Je tam jenom ten pilot. Jo. Tak nedáme to ještě píchnout do snímače otáček, který je docela dobře přístupný. Za pravým předním kolem, tak zkusíme ho, uvidíme. Takže udělám ještě tu analýzu účinnosti válců, takže první kanál je ten snímač otáček, druhý kanál je tady impuls, budeme nazývat tento válec prvním, jo? Takže mám to tady ve skopu, první válec, tedy první kanál je snímač otáček, druhý kanál je proud tohodle prvního střiku, takže jdeme nastartovat. Tak, to tady běží. Zmáčkneme rekord. A uděláme pár akcelerací. Tak, teď je slyšet i v kabině a cítit teda, že motor jako jde na 3,5 válce, necháme to chvilku takhle bublat, ať to analýza zaznamená. Tak, ještě uděláme akceleraci. Upozorňuji na to, že to dělám jenom pro vás, pro diváky. Toto měření je zbytečné, protože po odpojení třetího střikovače je krásně vidět, že není žádná změna, takže po jejím odpojením se zjistí, který válec to dělá. A slyším, že při vyšších otáčkách to přestane dělat. Jo, tam se motor uklidní. Tak, ještě jednu akceleraci. Tak, vypnu motor a uděláme analýzu. Takže vypnu nahrávání a tady spustím analýzu. Tak, první kanál je klika, druhý kanál jsou proudové kleště, třetí je takzvaná fáze, to můžeme dát pryč, tak potřebujeme. Čtyřválec, na 3-4-2, první válec jakoby je synchronizační. Dal jsem nulu, timing, ten předstih je, přestřík je téměř tady jedno, jo, tam je jedno, co dáme. Tak dáme OK, udělá nám to analýzu. Tak, teď nám to tam dokreslí ty válce, takže tady krásně vidíme, jak po nastartování to šlo dobře, všechny válce krásně. A tady vlastně tady druhý volnoběh a tady nám jde, tady ty dva nám jdou nejníž a to je válec číslo 2 a válec číslo 4, zelený a tyrkysový, nebo jaká to je barva, jo, a vychází to na válec, je to 4 a 2, 1, 3, 4, 2,
Takže nejpomalejší v tuto chvíli je právě tenhle ten druhej. My jsme ho nazývali třetí, ale je to tenhle ten, to je ten viník, kterou jednotka ovládá špatně. A taky nic moc, teda válec je čtvrtej, takže je to jedna, tři, takže i tenhle ten úplně nechodí dobře, jo. Můžete také si prohlídnout ten snímač otáček, ten jeho signál, takže takhle se to dáme k sobě a takhle se to prohlídneme, že tam není nějaká vada, jo, která by mohla způsobit špatné střikování. Tak, tady se přidali otáčky. 40, takhle, všechno v cajku. Signál snímače klik je naprosto v pořádku. Jo.